barricade the room. We need to protect the biohazard container. Do barkáru je někdo dropy? Respektive drop. What? Jo, jedem. Lol, mám drona jednoho. New camera feed up and running. Vidíme, já jeden dron hodím do garáže a jede druhý, jo. Mám potřebu, mám jeden. Či. Už vidí, že jsme tady, jo, tak. Down to 10 seconds. Ka, ty, barikády jazdí, vole. Dron máme jednoho. A mám druhýho drona, výborně. Tohle je barikády, jo. To jsem já, ahoj. A ticho, chlapci, teraz když to vyjde, tak to bude. What the fuck is this? Jo, to vyjde, ticho, ticho. Pšš. Doorway secure. Řekněte mi, až budu připustit. Jsou tady. Jsou nad náma nebo ne? What? Ne, otevři to, ty blbečku! Kot, chápeš? Dělej! Oh my god, už si to sám ty hajde, jde. Uzerat jeden, vole, vymastěnej. Tady ke smo, tady je glas. Šel někdo garáží, jo? Vás pořád na stejném místě. Bacha, jeden jde zprava. Jeden půjde kolem elektriky. Peťo, ty ho tady budeš mít. Glas tady. Tady je glas. Mám dalšího drona. A další. Ale nebo ne, počkej, ale co to beru. Jdu přes garáž. Tady jsou dva. Kuko, dobré. To je dobrá píčovina s těma dronama. Hele, a čum, zabili mi jednoho a jdu s dalším. A další. Čekal, myslím. Ne, tak to je tečer. Tady IQ, mají to rozbitý. Vpravo IQ. A glas tady. A mají tu C4, takže nevypínejte ven. Ahoj Dave, jak se máš? Teď jsi dronem, ale... na piči za chvilku, počkat. Máš před dveřma glas, ne? Glas? Ne, tečer. Utek a bude u schodu, čumí. Ahoj. To bylo. Kuko, ty. Ty kuko. IQ jde dovnitř. Tady je šakal. Ne, šakal nebo teď. Počkej, ale kde, tam je šakal, ty vole, termite, máš ho tam. Tam ti asi vyběhne ten termite. Pinglej, ne, to je Thatcher, jde. Je spotlej na tebe. Asi víš, že tam seš. Jo, kouká ti tam. A last je termite, u serveru. Dobré ty. Já myslím, že ještě dál, že ještě neprošel ten termite, ty vole, on už prošel, že jo? Já mu sundal skoro všechno.